Pochopitelně pod mojí taktovkou. Tak a my se na zkrácený záznam operety Vysněná od Vladimíra Brázdy a také Josefa Kainara nyní společně podíváme. Jsme v ateliéru talentovaného sochaře Richarda. To jsem já. Jsou tu všichni moji přátelé a oslavují vítězství mojí sochy nazvané Vysněná. Naší žízní, co ty víš, co zapíme dnes? Vždyť dočkal se slávy už zlaté umění, ať zvine, co už nežije, ta noc pro nás ten bílý je. A láhev on to ví, a láhev on to ví. Veselost a zpěv mých přátel je jako lavina. Zdaleka nestačí zpěv a smích, řekl bych takřka civilní. Jsou tu i tací, kteří chtějí pobavit ostatní, třeba vtipným převlekem, jako Robert. Prosím, scénu! Bacchus! Adžilia! Adžilia! Bacchus, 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 je věrný přítel. Bacchus, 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 kde je hloku přítel. Bacchus, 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 jsem můj nářskej. Bacchus, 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 a vyhrou pohár. To jste vy? Kdo jako? Ten sochař? Ano, a kdo jste vy? To je moje žena, co jste jí vysochal. A já to tak nenechám. Nenechám. Já se pomstím. Vašnosto, račte se na to napít. No, určitě, napíte se. Napíte se, posaďte se. Pít či nepít? Toť otázka. No, tak na zdraví. No, tak na zdraví, no. Pít, bravo! To je tak. Jdu na tu výstavu. Jo, ano. Poprvé ve svém životě jdu na výstavu. Že si tam koupím koně. Cože? Na výstavě? Koně, no, tu sochu. No, miluji koně. To je výborné. Že jako tu sochu toho koně postavím do haly své vily, aby každý viděl, s kým má tu čest. No jo, jistě. Co se nestalo? Přijdu na výstavu a co nevidím? Co? Vidím tam svoji ženu. Jenom tak, beze všeho, jako sochu. Počkejte! To je vyloučené. Co? Jako co? Vaši ženu neznám. Ale? Ta socha je můj sen, moje ano. Vysněná. Je, vaše Vysněná, ano. Jo. No tak podívejte se, mladíku, že moje žena je vaší milenkou, to by mi ani tak moc nevadilo. Ale že ji vystavujete jenom tak, bez všeho, to nestrpím, to ne! Richarde. Ale miláčku, to je omyl, to se určitě vysvětlí. Nic se nebude vysvětlovat! Já kategoricky žádám, abyste tu sochu z výstavy ihned odstranil! Vy jste se zbláznil! Já na svém požadavku trvám! Mám nápad. Jaký nápad? Kupte si tu sochu. Co se sochu? Já chci koně! No bravo! Kolik byste dal za sochu koně? 10 000. No výborně. Za ženu dáte 20 a dohromady máme 30 a je to. No. Jo, tak. No. Tak jo. Tady je to. A koně do haly, ženu dostáje za trest a je to. Živa jmenové. No bravo. Všech nejsmutnější povídka, co znám,
je život sám, je život sám. Toužívám odejít, jen kdybych věděl kam. Vítr to nepoví a já cestu neznám. Jenom slůvko, jedno slůvko postačí. A tak můj celý osud byl by jináčí. Ze všech nejsmutnější povídka, co znám, je život sám, je život sám. Půjdu. Neodcházejte. Tak dlouho jsem na vás čekal. Máte hosty, přátelé. Nezáleží mi na někom. Jdu s vámi. Až na konec světa. Máte šek od mého muže. Ten mám. Jdu s vámi. Za svým snem. Slzami končí prvé dějství. No a jsme v dějství druhém, které se odehrává v přímořském hotelu, kam se nastěhoval no nikdo jiný než náš starý přítel, sochař Richard, se svojí vysněnou Gábinou. Samozřejmě, hosté, jak vidím, jsou tu na úrovni. Teď právě dorazili do hotelu první dva z Richardových přátel. Je to ten čišník Jakub a ta jeho Helenka. Fakt? Ta je holka jako lusk, ale je to strašná žárlivka. A co to budou dělat? No, oba dva jsou zaměstnání. Nesmí zapomenout, že hotel připravuje velký ples, takže každá ruka vítaná. Hotel se nepřipravuje jenom na ples, jak je ti známo. Hotel chce přivítat nějakého vzácného hosta, Rajus Ishnapuru. No, v tom je právě ten omyl, příteli. On to totiž není vůbec žádný Rajus Ishnapuru, ale je to Alfons, Richardův přítel, který zdědil po otci na Montmartru nějaký noční podnik a přichází v tomto exotickém přestrojení, aby zaplatil dluhy za Richarda. No to také. A nakonec se vžije do své role natolik, že zpívá tento kvázi orientální spirituál. Všechny cesty do mě známa míří, všechny cesty tmou se rozplynou, za tvou nohou sotva prach se zvíří, stopy zmizí přes noc jedinou, jako ostrov skrytý pod obzorem, čeká láska osudná, žena, které dávno dal si s Bohem. Je třeba dosud v lásce má. Všechny cesty do neznáma míří, odejdeš za touhou dalekou, za tebou jen vzpomínky se zmíří, tiché hvězdy výjdou nad řekou. Zlobte si, to je hezoučka, ale to je tak sentimentální. Něco, já bych tady raději viděl teď ty parfémy. Parfémy. No, parfémy. No, tak parfémy. Jistě. Proti hloupostem není žádný lék, hlouposti se lidem líbí. Někdo bývá mládí blázen do dívek, a ve stáří mu to pak strašně chybí. Někdo vysedá za vrbičkami a na ryby očka poulí. Jiný šplhá tvarky vzhůru po skalách, než se dolů za vteřinu skotoulí. Jen já nejsem ledakdos a mě podobná hloupost nevzruší. Jen já nosím vzhůru nos a čichám dívky po vzduší. Parfémy, miluji parfémy, to je má vášeň jediná, to je mé celé nebe na zemi. Parfémy, já mám rád parfémy, a děvče než mu srdce.
se dám, já od hlavy až k patě očichám. Než já vyberu si, ten můj nos to zkusí, láska ponět musí, na tom já bazíruji. Parfémy miluji, parfémy, to je má vášeň jediná, to je mé celé nebe, celé nebe, celé nebe, celé nebe, celé nebe na zemi. Dobrý. No vážení přátelé, to už se pomalučku blíží velké plesové finále. No jak jinak by začalo, než reminiscenci na valčík. Bude ples, bude vál, valčík zavíří, lečky zás rozletí. Z polipů zaslaný, tajně měníři, žádný neujde ti. Mezitím dochází k omluvě Richarda Alfonzovi, který mu zpívá. Alfonzi, už se na mě nehněvej, já dobře vím, že pravdu máš. A Alfonz na to? No. Jen já nejsem ledakdos, ano. A mě podobná vášeň nezruší. Jen já nosím vzhůru nos a čichám dívky v ovzduší. Parfémy, miluji parfémy, to je má vášeň jediná, to je nebe, celé nebe, celé nebe, celé nebe, celé nebe, celé nebe na zemi. A potom to skutečně vyčerpávajícím finále druhého jednání přistupujeme k třetímu aktu ve třičtvrtečním taktu. A jsme hosty v podniku, který Alfons právě otevřel. Jsou tady všichni naši známí, tak ať se vám daří. Dokonce jsou tady umělci z Richardova ateliéru. Lesní vůně, dýchejte zhluboka, pánové. A dokonce i sportovci jsou tady, všichni Richardovi odpustili, dokonce i já. Alfons zaplatil za Richarda dluhy, to už jsem vám říkal, ale že mu také zařídil ateliér i s hlínou, to neví ani Richard samotný. Pst, zůstane to tedy čistě mezi námi. A teď pro změnu dáme opět trošku prostoru našemu mladokomickému páru. Vodou se umíješ, vody se napiješ, lásku s ní neuhasíš. Kdybys mě mámila i srdce ranila, mám tě rád, stejně to víš. Miláčku hepčí, už je to lepší. Mluvit zatím nezvíš, však můžeš líbat. Ať rýma trápí, mládí nám kvapí. Ať zhyne teploměr, ať zhyne mráz.
vždyť láska je nejzlačí aspirín a náruč tvá měká jak čaj. A já o tvých očích už dávno vím, že léčí a že jsou můj ráj. Miláčku hepčí, už je to lečí, mluvit zatím nesmíš, však můžeš líbat, co pravda znova, nejzlačí slova, volí přiždy, jak máš pěvat, o tom, jak máš pěvat. Na tenhle ten program mi budou chodit davy. Co vy na to? Davy? Ano, davy. Co je vám? Vám se to nelíbilo, nebo co? No proč? No, tváříte se jako kakabus, člověče, to je úroveň. To je úroveň. Jak se nám to vymklo z rukou, nemyslíš, Vladimíre? Mám nápad. Jaký? Co kdybychom tak pomalu končili? Kamarádi, hocáři a palé,